jako Indra z Fitness. Já bych se chtěl zeptat, máte k tomu nějaký komentář nebo? To je ten komentář, že to, prostě je to, to ostudný výsledek, který jsme tady dneska utrpěli v hlavě. Bude to mít nějaký následky, třeba nějaký pokuty, jestli? Já myslím, že teďka je 20 minut po zápase na to jakoby říkat nějaký silný slova. Je zbytečný, prostě byla to ostuda. Hrozně moc špatných individuálních výkonů. Je hlava nás trestala z každého protiútoku. Nebojte se teďka, že se takhle propadáte v tabulce, tak o udržení. A my víme o tom celý jaro, že hrajeme o záchranu. Měli jsme v začátku těžší soupeře, tam jsme neuhráli tolik potřebných bodů, které jsme chtěli. Chtěli jsme dneska tady minimálně bodů hrát v hlavě. Bohužel se nám to nepovedlo a naopak ještě to utkání skončilo s tudou. To je, že se vám proti hlavě nedaří v poháru, jste tam v Olomouci 0-4, tady 5-0. Hlava má velmi dobrý breakový mužstvo. My jsme dostali brzo branku, hned první střelo jsme dostali gól. Potom jsme se snažili, chtěli jsme vyrovnat a prostě hlava hrála velmi dobře breakový situace a skoro z každé nás potrestala.